Mikuláši. Dobrý den. Zdraví. Jsi hodná? Ano. Jo. Ale odmluváš prej. Co? Mamince a babičce. Je to pravda? Já už nebudu. Nebudeš, jo? Slibuju. Slibuješ. Dobře. A vztekat se nebudeš taky? Já to všechno vidím. Nebudu. Nebudeš. Jako více, udíl. Všechno víme, všechno. A zase krásně tancuje. To je pravda. A zpívá. Zpíváš hezky? Děkuji. A to zpíváš nám něco? Já vám něco i zahraju. Na Ne, klávesi. zaspívej jenom, stačí zaspívat, baby. Spí Ježíšku, spí, hlavu opři si, měkká náruč malý na úkol.